Tak schválně, dokážeš uhodnout název hry podle jednoho obrázku z jejího světa? A tohle to bude Zelda. Jo, Breath of the Wild, nice. A tohle to vůbec netuším, co je. Halo, ok, to jsem nikdy nehrál. Tohle je Super Mario, yes, to jsem viděl určitě už někde, yes, paráda. A tohle to nevím vůbec. Fallout 4, to je docela známý. A tohle to je Age of Empires, to jsem hrál taky, to už je styl mega starý. Tohle to je jasný, tohle je Fortnite, yes, pecka. A tohle to, jo, tam je ta hvězda, tak to je tak nějaký Mario, ale nevím, Sunshine, ok. A tohle je Stardew Valley, jo, to jsem teď hrál nedávno. A tohle to jsou Pokémoni. Jo, je specka. A tohle je poslední, tohle jsou právě jako semíci. Je specka, tak jak jste se vedli.